Kristova cesta. Kristus říká: zde se nachází nový začátek pro vás. Nyní, když vám byla jasně zjevena pravda o mém ukřižování, mohu začít probouzející se obyvatele planety Země vést do vyšších úrovní duchovní vize. V myslích ortodoxních křesťanů bude spousta hněvu, bolesti a zmatku. Ale až zjistí, co jim opravdu chci odhalit, postupně opustí svá utrpení a spojí se v obrovské společné snaze výjít z prastaré bažiny sklíčenosti a vstoupit do nové životní úrovně, jejíž atributy jsou životadárné a obohacující myšlenky a později projevy vašich snů a událostí, které si přejete vidět. Než budete moci projevit své nejdražší sny, musíte nejprve strávit nějaký čas vizualizací, plánováním a živit je tvůrčí silou zdroje a poté poděkovat za to, že vše bylo vytvořeno přesně tak, jak jste si přáli. Pochopte prosím, že ve skutečnosti vám popisuji přesný princip tvůrčí aktivity, který jsem již dal své mluvčí pro ty, kteří se jí na toto téma dotazovali. Přivedení vás na vyšší úroveň duchovního života a do nových dimenzí je důvod, pro který jsem se vrátil v roce 2000 na Zemi. Oznámil jsem svůj návrat do tohoto světa, kdy jsem diktoval své dopisy duchu své mluvčí. Také jsem se zapojil do mnoha dalších různých činností mezi duchovně vnímavými lidmi, abych dal najevo, že jsem nyní aktivní v tomto světě. Ale žádný z těchto drahých duchovně probuzených lidí nebyl schopen přesvědčit svět, že jsem se skutečně vrátil. Další obrovskou nevýhodou byla obvyklá víra, že jsem zachránil lidi před posmrtným utrpením. Lidé diskutují o mém návratu a diví se, pokud jsem se opravdu vrátil, jakým způsobem jsem se vrátil, proč jsem se nevrátil na oblacích slávy, proč jsem se nevrátil jako dítě. Pokud však lidé s otevřenou myslí na okamžik zvažují tyto možnosti, jistě pochopí, že kdybych se vrátil na oblacích slávy v doprovodu andělů, byl bych obyvatelům Země málo nápomocný. Byli bychom na úplně jiných vibračních frekvencích. Jak bych je tedy mohl učit z nebe? A kdybych se znovu narodil jako dítě, nastaly by všechny ty neproduktivní roky mého dospívání. Co by si se mnou počali učitelé? Byl bych ještě nepochopitelnější, než když jsem se naposledy objevil na Zemi. Musíte se pokusit porozumět tomu, že všechno v životě je aktivita, práce a podstata vědomí. A že by bylo absolutně nemožné, aby jakákoliv žena na Zemi, bez ohledu na její duchovní sílu,
dokázala snést moje vibrační frekvence ve svém lidském těle. Díky silné energii by jí praskla děloha a jen by hledala ten nejrychlejší způsob, jak najít úlevu od svého utrpení. Nyní vím, že mnoho lidí se nad tímto prohlášením zarazí a rázně odmítne moje slova jako lživá, protože dle nich by bylo zcela nemožné, aby Kristus sestoupil na tak nízkou úroveň myšlenek a slov. Moje drahé duše, v tomto se bohužel mýlíte. Ve své mysli věci zkreslujete tím, že je posuzujete podle svých předem stanovených kritérií a předsudků. Nemám absolutně žádná pravidla týkající se mého vyjadřování, kromě mého božského záměru sdělit co nejlépe určité pravdy málo vnímavým myslím. Moji přátelé a milovaní věrní, zkuste prosím pochopit, že jsem možná božský, ale nejsem svatý. Chtěl bych být plně pochopen a přijat jako učitel a rádce, pokud mi dovolíte, abych jím byl. Ale když s vámi mluvím, mějte prosím otevřenou mysl. Nerozhodujte sami, co může nebo nemůže vzejít z mého vědomí. Moje vědomí se výrazně snížilo, aby mi umožnilo porozumět vašim potřebám a vaší neznalosti dosud skrytých faktů o vaší existenci. Aby mi umožnilo učit vás a naplnit vaši mysl porozuměním a poznáním. Nevytvářejte si, prosím, názory na to, co slyšíte o mých aktivitách na zemi, protože pro mě neexistují žádné překážky. Jako Kristus jsem vždy projevoval nesmírnou lásku k lidem a všem živým bytostem. A mým jediným záměrem, opakuji, mým jediným záměrem je pozvednout vás ze současné bažiny zoufalství, abyste nyní mohli vstoupit do zářivého očekávání budoucích stavů, radostné a láskyplné blaženosti. Abyste dosáhli této nové úrovně duchovní jednoty, chci, abyste se naučili přestat se dívat zpět, abyste upustili od strachu z možného neštěstí nebo nebezpečí, jako jste to dělali v minulosti. Toto musíte zastavit, neboť to je důvod, proč se vaše problémy opakují. Nyní chci, abyste se odpoutali od svých opakujících se utrpení a vstoupili do radostného a vědomého očekávání spokojeného a harmonického života. Neboť nyní já s pomocí dalších nebeských bytostí, přicházejících z Kristova vědomí, jsem vaším světovým pastýřem. Do tohoto stavu mysli se nedostanete snadno, ale ukáži vám, jak toho dosáhnou, pokud vytrváte ve studiu Kristových dopisů a budete následovat učení v nich uvedené, abyste sami získali přístup ke Kristovu vědomí. Vím, že toto zásadní prohlášení probudí všechna ega, která čtou moje slova
a která poté povstanou v gestu sebeobrany. Ano, rozumím vašemu hněvu a vaší frustraci, moji milovaní přátelé. Mám pochopení a soucit s vašimi skutečnými obavami. Moje drahé a milé duše, musíte o tom přemýšlet a pokusit se to pochopit, pokud si chcete vytvořit zcela nové vědomí radosti, bezpodmínečné lásky, štědrosti ducha a přijímání všech věcí jako svrchovaně spravedlivých a řízených božskou pravomocí. Budete muset opustit mnoho vzorců myšlení a cítění, aby tato nová harmonie nastoupila na jejich místo. Věřte mi, prosím, nepřišel jsem, jak vás učili, ukázat vám, jak se chovat, abyste se líbili Bohu. Přišel jsem, abych vám pomohl zbavit se veškerého hromadění a udržování mentálních a emocionálních vzorců vědomí, které vytvořily mocné bariéry mezi vámi a vaším zdrojem bytí, kterému říkám život, otec, matka, a ve kterém jste úplně až do posledního atomu zahaleni. Je to proto, že váš zdroj bytí je univerzální vědomí a je základní složkou vašich, a to i těch nejmenších atomů. Univerzální vědomí je skutečně energie, o které vaši vědci mluví. Neuvědomují si však, že to je opravdu život sám. Takže mé milované duše, hledající poznání, dovolte mi, abych vás ujistil, že nyní čerpáte svůj vlastní život ze zdroje bytí a až zemřete a lidé řeknou, že vás život opustil, bude to znamenat, že váš duch, vzatý ze zdroje, se vydal do šťastných říší, velmi šťastných duchovních říší. Možná, že někteří čtenáři tohoto poselství začínají pociťovat, že jsou vedeni příliš rychle ke studiu ducha jako skutečné reality existence a že přitom vnímají pocit nejistoty, mlhavé a křehké podstaty místo pevného pohodlí hmoty. Ano, nějaký čas si budete myslet, že se vznášíte mezi dvěma dimenzemi bytí. Ale když vytrváte, začnete objevovat skutečné a úžasné výhody vaší přítomnosti spíše v duchovní rovině než ve hmotě. Zjistíte, že se stále více přibližujete svému zdroji bytí až do té doby, než si plně uvědomíte jeho přítomnost a jeho obklopující lásku. Proto, mé milované duše, pokud vás požádám, abyste studovali mé dopisy a procvičovali se v jejich učení, uvědomte si, prosím, že vás o to žádám jen proto, že vám tyto dopisy odhalují cestu, kterou jsem následoval, když jsem byl na zemi. Jasně jsem definoval způsob, jakým jsem očistil své vědomí po svém osvícení v poušti, a takto byste měli očistit i vy své vědomí, abyste se přiblížili ke zdroji bytí. Není nic úžasnějšího, krásnějšího, uklidňujícího, uvolňujícího,
uzdravujícího, než být blíže svému zdroji bytí. Jak to může být, ptáte se ohromeně? Je to proto, že se zbavíte všech myšlenek a reakcí, díky nimž jste uvězněni v prozatímním sídle, vytvořeném vaším vědomím. Byl to váš přirozený domov, jehož stěny nic nepropustily a udržovaly vás v bezpečí, soukromí a temnotě vaší mysli. Chcete si udržet tento domov? Dělá vám radost? Ne, mé milované duše, dělá vás neklidnými a nutí vás dozvědět se to, co prozatím nevíte. Nechcete zachovat toto pozemské bydlení vytvořené egem? Opravdu ne. Chci, abyste věděli, že jsem díky inspirovanému úsilí své mluvčí a jejich milovaných asistentů vytvořil tuto webovou stránku, aby se stala centrem, v němž mají všichni členové své místo a ke kterému mohou patřit, a že oni skutečně tvoří jednotu se mnou, se zdrojem bytí a se samotnou existencí. Opravdu vám mohu říci, že jediné, co vás a mě odděluje, jsou vaše obavy, stejně jako vaše myšlenky a pocity nedůvěry. Čím blíže se dostanete ke zdroji bytí, ke mně a k existenci, tím více pocítíte změny, které se ve vás a ve vašem životě dějí, a tím více se budete radovat. Říkám vám pravdu, milované duše. Kristus.